Miloš Hubáček Ofenzíva v Pacifiku Část 11. Zvolení zátoky císařovny Augusty na západním pobřeží Buganville za místo vylodění znamenalo pro spojenecká výsadková plavidla a přepravovaná vojska nebezpečí, jaké dosud neohrožovalo žádnou invazní operaci na Tichomorském válčišti. Za prvé budou invazní konvoje proplouvat blízkosti mocných nepřátelských postavení, nacházejících se na jižním Buganvilu a na Shortlandu a v nepříliš velké vzdálenosti od ostatních Buganvilských leteckých základen. Za druhé budou v dosahu stíhaček umístěných na rabaulských vzletových drahách. Přestože Kenejova pátá letecká armáda v předcházejících týdnech opakovaně útočila na rabaul, a letouny generál majora Netena Twininga, zástup, nástupce kontradmirála Marka Michera ve velení spojeneckých sil na Šalomounových ostrovech, pravidelně vzlétali proti japonským letištím na Buganvilu. Admirál Halsey chtěl mít jistotu, že zejména 1. listopadu, když budou výsadkové jednotky vstupovat na břeh zátoky císařovny Augusty a budou nejzranitelnější, je nepřítel neohrozí z letišť v Bonisu a na ostrově Buka. Úkol neutralizovat Bonis a Buku připadl námořnictvu. 29. října vyplul ze základny Espiritu Santo na Nových Hebridách 39. operační svaz čtyř lehkých křižníků a osmi torpédoborců kontradmirála Árona Merila a zamířil k Buganville. O dva dny později opustil zátoku Purvis na Tulagi 38. operační svaz kontradmirála Frederika Shermana, tvořený veteránem tichomorské války letadlovou lodí Saratoga, novou lehkou letadlovou lodí Princeton, dvěma protiletadlovými lehkými křižníky a deseti torpédoborci. Šlo o první nasazení letadlových lodí od bitvy o Kvadalkanál. Holzy je po celou dobu držel v záloze pro případ, kdyby vyplulo japonské loďstvo souseděné v truku. Merrill udeřil na Buku a Bonis jako první krátce po půlnoci 1. listopadu. Po vypálení 352 mm a 2427 mm granátů se stáhl na jich k Shortlandu. Asi hodinu poté, co zmrkla děla Merilových lodí, dosáhl operačního prostoru 65 mil jihovýchodně od Buky Sherman. Povětrnostní podmínky zrovna nepřáli činnosti palubního letectva. Za naprostého bezvětří bylo nutno ke startu užít katapultů. A přesto se dva torpédové a jeden střemhlavý bombardér první vlny po opuštění krátké vzletové paluby zřítili do vody pro nedostatek protivětru. Letouny 1. listopadu dvakrát zautočili proti Buce, a třetí vlna napadla až v raných hodinách 2. listopadu Bonis. Poté dal Sherman rozkaz k návratu a k doplnění pohlných mod. Kromě tří letounů ztracených při startu padlo dalších osm za oběť protiletadlové palby a japonským stíhačům. Podle odhadu však bylo zničeno kolem 30 japonských letounů a silně poškozeny vzletové dráhy. Nálety splnili Holziův po požadavek a na rozhodující dobu paralizovali jak Bonis, tak Buk. V posledních dnech měsíce října byli pod dohledem velitele výsadkových sil třetího loďstva kontradmirála T. Wilkinsna na Nových Hebridách a na Kvadalkanálu ukončeny přípravy k vyplutí výsadkového svazu k Bugenville. Kontradmirál předpokládá je, že se Japonci budou přes všechna provedená opatření snažit vylodění zmařit leteckými útoky, nepoužil velké výsadkové tankové lodi, zkrátka LST, které by byly v prvé řady, řadě ohroženy, ale zvolil menší transportní a nákladní plavidla. Navíc transportní lodi vezoucí vojska nechal naložit jen z jedné poloviny a nákladní lodi s válečným materiálem dokonce jen z jedné čtvrtiny jejich kapacity, aby urychlili vykládku a umožnili jim v co nejkratší době nebezpečný pobřežní prostor opustit. Už jen toto opatření svědčí o tom, jak vážně brali spojenečtí velitelé při plánování buganvilské operace v úvahu hrozbu nepřátelského letectva. Operační velení osmi transportních a čtyř nákladních lodí převzal komodor L. Riff Snyder Doprovod tvořilo 11 torpédoborců, 8 minolovek, 7 minonosek a dvě vlečné lodi. V ranních hodinách 31. října se svaz schromáždil západně od kvadalkanálu a nabral kurz k západnímu pobřeží Bougainville. Na palubách transportních lodí se nacházelo 14 320 mužů, převážně příslušníků posílené třetí divize námořní pěchoty generálmajora A. Tarnejže. Jedna z nich verzla i kontradmirála Wilkinsna a hrdinu bitvy o Quadral kanál generál poručíka Alexandra Wondergrifta, velitele námořní pěchoty v Jižním Tichomoří. Wondergrift se chystal k odjezdu do Washingtonu, kde měl převzít funkci vrchního velitele americké námořní pěchoty. Protože generál major Charles Barrett, velitel prvního výsadkového sboru námořní pěchoty, který měl vést pozemní vojska v buganvilské operaci, před několika dny nešťastnou náhodou zahynul, připadla do doby, než dorazí nový velitel zboru, generál Major Roy, Roy Geiger, další důstojník, který si vydobil ostruhy na kvadalkanálu, starost o Buganville Vandergriftovi a jeho cesta do Washingtonu byla dočasně odložena. V půl ráno 1. listopadu se Wilkinsonovi lodi přiblížili k misu Torokina. Rychnost byla snížena z 15 na 12 uzlů a dopředu vyrazili minolovky k proskoumání pobřežních vod. Zátoka císařovny Augusty byla zcela nedostatečně zmapována. Většina map pocházela z konce minulého století, kdy Bugenville ještě patřil Německu. I když při přípravě invaze bylo učiněno vše možné v zájmu získání přesnějších informací jak leteckým průzkumem, tak i ponorkami, nejasnosti zůstávaly. Například, jak bylo později zjištěno, mistorokina byl na mapách, kterými byly vybaveni velitelé jednotlivých plavidel, umístěn s chybou 13 kilometrů. Proto se také stalo. Že na dotaz o přesné pozici lodí dostal velitel jednoho z invazních plavidel v Buganvilských pobřežních vodách od navigačního důstojníka odpověď. Nacházíme se asi tři míle ve vnitrozemí, pane. Už před východem slunce bylo natolik jasno, že bojová plavidla mohla zahájit ostřelování pobřeží. Podle odhadu zpravodajské služby bylo v celé zátoce rozmístěno kolem dvou až tří tisíc japonských vojáků. V prostoru vylodění jich mělo být necelých 300. Z toho převážná část na misu Torokina, kde se také nacházelo v palemném postavení 75 mm dělo. Na mis se proto sousedila palba děl torpedoborců a jak se přibližovala transportní pravidla, přidala se i jejich 76 mm děla a protiletadlové kanóny. V 6 hodin 45 minut 8 transportních lodí. Utvořilo linii a spustilo kotvy asi 3 km od pobřeží. A čtyři nákladní lodi zůstaly necelých 500 metrů za nimi. Na místo sešplhávání po sítích do vyloďovacích člunů nastoupily jednotky první úderné vlny do člunů ještě na palubách transportních plavidel. Naložené čluny byly jeřáby spuštěny na hladinu a okamžitě vyplouvaly k pobřeží. Tropické slunce se již vyhoublo nad obzor. Nad hlavou se klenula jasně modrá obloha a moře bylo klidné. Za pobřežní linií lemovanou pěnou dorážejícího příboje se tyčila tmavě zelená stěna džungle vystupující dál ve vnitrozemí po horských úbočích až k obnaženým skaliskům. Nadevším se vypínala do výše 2850 metrů sopka Mount Bagana vyplivující mraky kouře a páry. V 7 hodin 26 minut 41 minut po zakotvení transportních lodí a 4 minuty před stanovenou hodinou H první vojáci úderných jednotek vstoupili na ostrov. V první vlně bylo vyloděno mezi 7 až 8 tisíci mužů na pobřežním pruhu o šířce 7 kilometrů. Nejurputnější odpor nepřítel podle očekávání kladl na misu Torokina. Vyloďovací čluny přistávaly pod palbou kulometů a ostřelovány 75 mm granáty jediného děla, které Japonci v oblasti zátoky měli a které se na neštěstí nepodařilo vyřadit ani lodním dělům, ani pumám bombardéru. Námořní pěšáci na tomto úseku zahajovali boj okamžitě, jak vstoupili na pevnou zem a v dešti střel vyráželi proti asi 18 nepřátelským bunkrům, dobře zavaskovaným obloženým kládami a pity s pískem, z nichž každý byl opacen dvěma kulomety. K 75 mm dělu, chráněnému dvěma bunkry a řadou zákopů obsazených japonskými pěšáky, se jako první přiblížil seržant Robert Owens. Rozmístil čtyři muže tak, aby střelbou z poloautomatických pušek kryli střílny obou bunkrů a sám vyběhl přímo proti dělu. Vnikl do jeho stanoviště, část obsluhy postřílel a zbytek se dal na kvapný ústup. Zatímco Japonci v zákopech obrátili zbraně proti odvážnému seržantovi, námořní pěšáci v prudké stečí postavení ovládli. Seržant Owens byl postmrtně vyznamenán medailí cti, nejvyšším americkým vyznamenáním za statečnost udělovaným prezidentem jménem Kongresu Spojených států. Do 11 hodin dopoledne byl mis Torokina obsazen. Většina jeho obránců byla zabita, jenom pár jich uniklo do vnitrozemí. Jak vyloděné jednotky rozlišovali, rozšiřovali předmostí, setkávali se s jednotlivými ohnisky japonského odporu. Ale tentokrát měli proboj v těžkém terénu džungle jednoznačně výhodném pro obránce Platnou posilu. Námořní pěchota během léta vytvořila a vycvičila na Kvadalkanálu a na Nové Kaledonii první psí četu. 24 psů, většinou dobrmanů, úspěšně odhalovalo rafinovaně zamaskované úkryty nepřátelských odstřelovačů ve spleti keřů, větví a kořenů banánových palem a řada vojáků vděčila za své životy právě těmto čtyřnohým pomocníkům. Do setmění byl v prostoru vylodění zničen poslední nepřátelský bonger. První vlna japonských letounů přilétajících z Rabaulu se nad zátokou císařovny Augusty objevila už 7 hodin 35 minut ráno. Šlo o devět střemhlavých valů a 44 stíhaček zeke. Kontradmirál Wilkinson, včas varován radarem, okamžitě nařídil zakotveným lodím přerušit vykládku a vyplout. Útočníky napadly americké stíhačky z Mundy a Vela Laveli, jen asi 12 japonských letounů proniklo ochranou clonou, intenzivní protiletadlová palba, však jejich útok natolik rozrušila, že invazní flotile nespůsobily prakticky žádné škody. Nepřátelští letci zaútočili 1. listopadu ještě jednou, ale se stejně hubeným výsledkem. V 17.30 již bylo vyloženo všech osm transportních lodí, během 8 hodin se z jejich palub přesunulo na břeh 13 000 vojáků a 6200 tun zásob. Přestože vykládka probíhala velmi rychlým tempem, k čemu přispělo i to, že se na ní podílela téměř třetina vojáků bojových jednotek, čtyři nákladní lodi, vezoucí děla a těžkou výzbroj, měly stále ještě přes polovinu nákladu na palubách. Čtyřhodinové zdržení, způsobené dvěma nálety, bylo znát. Po setmění, kdy se stíhací ochrana stáhla, byly nehybné lodi v zátoce ideální cíl pro noční útok rabalských bombardérů. Kromě toho nebylo vyloučeno, že se je Japonci pokusí napadnout hladinovými plavidly. Kontradmirál Wilkinson proto nařídil celému uskupení, včetně čtyř nevyložených dopravních lodí, odplout. Generál poručík Vandergrift po neblahé zkušenosti z vylodění na kvadalkanálu, kdy většina výzbroje jeho jednotek zůstala v nákladových prostorech odplouvajících lodí, Wilkins přesvědčil, aby sice nevyložená plavidla se stáhla na, na, noc, ale příštího dne ráno vykládku dokončila. Kontradmirál souhlasil a o půlnoci dal komodoru Rijfsnijderovi příkaz obrátit zpět k vyloďovacím pláži. Ale když krátce na to průzkumný letou hlásil, že z Rabaulu vyplul silný nepřátelský svaz a míří k Buganvilu, nařídil Rijfsnijderovi vrátit se. Později přišla zpráva, že nepřátelské bojové lodi byly křižníky kontradmirála Merila zastaveny a tak Rijfsnijder po třetí obrátil o 180 stupňů a s konečnou platností odplul k misu Torokina. Bitva v zátoce císařovny Augusty. Dne 30. října připlul z Truku do Rabaulu konvoj doprovázený pátou divizí křižníků viceadmirála Sentara Omoriho s dvěma těžkými křižníky Mioko a Haguro. V dopoledních hodinách následujícího dne přišla hlášení sdělující, že svaz amerických plavidel míří štěrbinou na sever k horním Šolomounům a to šlo o skupinu kontradmirála Merila, určenou k ostřelování letiš na Buce a v Bonisu. Velitel 8. loďstva, viceadmirál Tomošige Samejima, nástupce viceadmirála Guničiho Mikavy, na pokyn velitele spojeného lodstva admirála Kogi Omorimu nařídil aby s Mjokem a Hagurem a dvěma lehkými křižníky a dvěma torpédoborci osmého ledstva vyplul nepříteli vstříc a napadli jej. Omory však Merila minul a v dopoledních hodinách 1. listopadu se vrátil do Rabaulu. Potom přišla alarmující zpráva o vylodění v zátoce císařovny Augusty. Velitel 17. armády, generál poručík Jakatuke, byl sice přesvědčen, že jde pouze o klamný manévr a hlavní spojenecký úder bude veden proti jižnímu Bugenvilu, ale jeho nadřízený generál Hitoshi Imamura, velitel 8. armádní oblasti, mu přikázal vyloděná nepřátelská vojska bez odkladu zničit. K tomu účelu bylo na pět transportních torpedoborců naloděno tisíc vojáků a viceadmirál Omory s dvěma těžkými a dvěma lehkými křižníky a šesti torpédoborci měl zajistit jejich bezpečnou plavbu do zátoky císařovny Augusty. V pět hodin odpoledne 1. listopadu Omory vyplul. S transportními torpédoborci se měl setkat v průlivu svatého Jiří mezi Novou Británií a Novým Jirskem. Když tam dorazil, zjistil, že se opozdili a musel na ně čekat až do půl jedenácté večer. Další zdržení způsobilo objevení americké ponorky, a nakonec zaútočil spojenecký letoun, jeho špuma jen tak tak, že nezasáhla lehký křížník Sendai. Tím Omori ztratil poslední naději, že se mu podaří proplout nepozorován a navíc, protože transportní torpédoborce nemohli plout vyšší rychlosti než 26 uzlů, měl obavu, že ve zbývajících párnočních hodinách vylodění nedokončí. Proto požádal rádiem viceadmirála Samejimu, aby bylo za těchto okolností vylodění odvoláno a místo toho, aby mu bylo povoleno napadnout americká transportní a nákladní plavidla, o kterých se domníval, že se stále ještě zdržují v zátoce císařovny Augusty. Samedžima souhlasil. Zatímco pět vojskem naložených transportérů, torpedoborců, se vracelo do o Omoriho svaz zvýšil rychlost na 32 uzlů, a hnal se noční tmou na jich. 39. operační svaz kontraadmirála Merila ve večerních hodinách 1. listopadu křižoval poblíž Vela Lavely. Víceméně šlo o krátký odpočinek po předcházejícím nočním ostřelování letiš na Buce a Bonisu. Po trpkém poučení z bitvy u ostrova Savo 9. srpna 1942, kdy po dvou dnech nepřetržité bojové pohotovosti spojenecké křižníky svedly bitvu, na jejímž tragickém výsledku se do značné míry podílelo i vyčerpání posádek, se americké námořnictvo snažilo po skončení akce posádkám zajistit trochu oddechu, kdykoliv to bylo možné. V blízkosti lehkých křižníků Montpellier, Cleveland, Columbia a Denver se zdržovali torpédoborce 46. divize fregatního kapitána B. Austena Spence. Thatcher, Converse a Food, zatímco torpedoborce Charles, Osborne, Deis, Dyson, Stanley a Claxton, 45. divize námořního kapitána Arlaiga Bulkea, tankovali v Hantorské úžině v Kulském zálivu. Když admirál Holzy obdržel zprávu leteckého průzkumu o pohybu Omoryho svazu, dal Merilovi příkaz zastavit jej. Kontraadmirál vyplul okamžitě. Bůrkovi torpedoborce mezi tím ukončili tankování a nejvyšší rychlostí spěchali za Merilem a připojili se k němu ve 23.15. Leteckým průzkumem neustále přesně informován o omoryho rychlosti a kurzu zvolil Meril za místo, kde přehradí nepříteli cestu oblast západně od zátoky císařovny Augusty. Americké křižníky pluli v linii vzdálený od sebe 900 metrů poněkud předu na pravoboku, se držela 45. divize torpedoborců a vzadu na levoboku 46. divize. Oproti dřívější taktice nočních setnutí Meryl ponechával torpedoborcům značnou volnost jednání. Hodlal je užít ofenzivně a nejen k obraně křižníků. Měli samostatně na nepřítele zaútočit torpedy dřív, než zahájí boj křižníky. Na druhé straně viceadmirál Omory vůbec nepředpokládal, že se střetne se svazem nepřátelských křižníků a torpedoborců, ale očekával, že jeho protivníkem budou dopravní plavidla se skromnou ochranou. Plul v jednoduché formaci s těžkými křižníky Mujoko a Haguro ve středu, lehký křížník Sendai a torpedoborec Shigure, Samidare a Shiracuju nalevo této skupině velil spalovi Sendaje, kontraadmirál Matsuji Ijuin, vítěz bitvy u ze 6. října. Lehký křižník Agano a torpedoborec, torpedoborce Nagami, Hatsukaze, Wakatsuki napravo. Lodi zahalovala Ingoustově černá tma. A i když několik omoryho plavidel bylo vybaveno radarem, Kontraadmirál vís spoléhal na dokonalou optiku nočních dalekohledů hlídek. V jednu hodinu 30 minut 2. prosince se z temné oblohy snesl jako dravec americký bombardér a jeho puma roztrhla panceřovou občívku na boku těžkého křižníku Haguro, což snížilo jeho rychlost a tím i rychlost celého uskupení na 30 uzlů. Krátce na to hydroplán, který ostartoval z paluby Hagura, objevil Merilův svaz. Pilotovo hlášení ale bylo velmi nepřesné. Oznamovalo přítomnost pouze jednoho křižníku a tří torpedoborců. Omory neodolal, nařídil změnu kurzu a hodlal nepřátelskou skupinou, nad kterou, jak předpokládal, má mnohonásobnou převahu napadnout. Za několik minut byl informován dalším průzkumným letounem, že v zátoce císařovny Augusty vykládá náklad velká skupina dopravních plavidel. Hlášení bylo zcela milné. Osádka zřejmě zahlédla americké minonosky, doprovázené jedním torpedoborcem, které právě položily ochranné minové pole severně od mysu Torokina a vraceli se na základnu. Nicméně tato informace přiměla japonského velitele k tomu, aby se rychle vrátil na původní jižní kurz, protože naděje na zmasakrování invazní flotily v zátoce byla lákavější než noční utkání s byť slabším uskupením nepřátelských bojových plavidel. Jak se americký svaz přibližoval k místu setkání s Omoryho uskupením, Naváděn informacemi leteckého průzkumu, které později Merrill hodnotil jako fenomenálně přesné, snížil rychlost na 20 uzlů. Kontradmirál chtěl zmenšit nebezpečí, že široké bílé stopy z vody za lodními šrouby ulehčí práci nepřátelských průzkumných letounů a předčasně prozradí jeho pozici. Pro nadcházející střetnutí zvolil jednoduchý plán. Chtěl zahradit vstup do zátoky císařovny Augusty, zabránit tím omoryho lodím v proniknutí do blízkosti misu Torokina, zatlačit je dál na západ a získat dostatečný prostor, který by jim umožnil držet se až na hranici účinného dostřelu jejich nebezpečných torpéd, to jest ve vzdálenosti 8 až 10 mil. Po navázání kontaktu s nepřítelem obě divize torpédoborců vystřelí torpéda a křižníky pozdrží palbu do doby, než torpéda dorazí k cíli. Kapitán Bjork velitel 45. divize, operoval s Merylem již nějakou dobu a byl s jeho taktikou dobře obeznámen, ale divize fregatního kapitána Ostena byla k 39. operačnímu svazu čerstvě přidělena a nebyl čas všechny podrobnosti bojové spolupráce náležitě vyjasnit. Ve dvě hodiny 27 minut ráno radar na amerických lodích ohlásil nepřátelské uskupení ve vzdálenosti 17 mil. Svaz v tu dobu plul přímo na sever. Bjurkovi torpedoborce na čelní pozici odbočili na severozápad k útoku torpédy. Křižníky provedli o 12 minut později obrat o 180 stupňů. Stejně tak učinili i ostinovi torpedoborce, které se tím měly ze zadního postavení dostat před linií křižníků a jakmile budou mít nepřítele v dosahu, napadnout torpédy jeho jižní bok. Ze strany američanů se bitva začala vyvíjet třemi samostatnými akcemi. Svůj úkol měli křižníky i obě divize torpedoborců. Ve 2 hodiny 46 minut Björk hlásil, moje rybičky plavou. Minutu předtím však jakonský, japonský průzkumný letoun osvětlil americké lodi světlicí a zahledli je i hlídky na lehkém křižníku Sendai. Omori okamžitě nařídil obrat na jeho západ, aby vytvořil bojovou formaci. Neočekávanou změnou kurzu se japonské lodi bezděčně vyhnuli 25 bjurkovým bur torpédům. Rybičky je ve, vzdálenosti, ve značné vzdálenosti minuli a zmizeli v moři. Při provádění obratu kolona vedená křižníkem Seidan, Sendai, vystřelila 8 torpéd. Několik vteřin předtím byl Merrill bojovým informačním střediskem zpraven o změně nepřítelova kurzu. A protože již téměř 10 minut parně čekal na výsledek torpedového útoku na Bjurkeovi, útoku Bjurkovi divize, nařídil zahájit palbu 152 mm a 127 mm děli křižníků. Hlavním cílem se stal Sendaj. Příval ocelý křižník doslova zavalil. Granáty vyřadili kormidlo, neovladatelná loď začala hořet a na mnoha místech explodovala munice. Se, potápějící se křižník a těžká nepřátelská palba natolik rozvrátili kolonu Turpenovorců, plujících za Sendajem, že Samidare a šir, Širajucu se v nastalém zmatku srazili. A poté už jim nezbývalo, než opustit bojiště, než bude situace ještě horší. Tak hned v prvních. <kly> Tak hned v prvních minutách bitvy zůstal ze skupiny vedené Sendajem bojeschopný pouze osamocený torbedobore Cigure a ten teď spěchal na jich, aby se připojil k Omoriho těžkým křižníkům. Přestože Miyoko a Haguro vystřelovali osvětlovací granáty, zatím stále americké lodi neviděli. Znovu se potvrdilo, že radar sice není dobře přeceňovat, ale při náležitém využití může v nočních střetnutích představovat nesmírnou výhodu ve srovnání s tápajícím nepřítelem. Zatímco kolem nich dopadaly granáty vystřelované děly Merilových křižníků, kterým potřebné údaje dodávali do jeho centra palby radiolokátory, japonské lodi stále nebyly z to se zorientovat. Ve zmatku se ocitla i druhá skupina japonských torpedoborců, vedená lehkým křižníkem Agano. Při pokusu uniknout z deště granátů se torpedoborec Hatsugaze ocitl mezi Mjókem a Hagurem. Ve tři hodiny sedm minut Mjolko na torpedoborec najel, přičemž odřízl část jeho přídě. Její pořádný kus zůstal zaklecnut v přídivé části těžkého křižníku tak pevně, že je pak dovezl až do Rabaulu. Kontraadmirál Merrill se svými křižníky manévroval mistrovsky. Především se stále snažil udržovat od nepřítele vzdálenost která by jej ochraňovala před torpédy. A i když Japonci zaměřovali sebe líp, ve chvíli, kdy jejich torpéda měla dosáhnout cíle, tak ten už se nacházel někde úplně jinde. Bitva trvala téměř hodinu a přestože byly na obou stranách vypáleny stovky granátů, kromě počátečního úspěchu, na který doplatil Sendai, se americkým dělostřelcům nedařilo. Šestkrát zasáhli Haguro, z toho čtyři granáty neexplodovaly. Zlepšili se však Japonci a 203 mm granáty Hagura a Mioka začaly dopadat nebezpečně blízko Merilových křižníků. V pěti minutách byl třikrát zašazen Denver, naštěstí i japonské granáty selhaly. Viceadmiral Omori po celou dobu nebyl schopen získat o průběhu bitvy potřebný přehled. Jednak vzhledem ke složitým manévrům prováděným Merilem, se domníval, že má proti sobě sedm nepřátelských těžkých křižníků a 12 torpedoborců a jednak docházel k závěrům, i pokud se týkalo škod způsobených nepřátelskému uskupení. Velké gejziny vody, objevující se v blízkosti amerických plavidel po dopadu 203 mm granátů, považoval Omory i jeho důstojníci za zásahy torpédy. A protože krátce na to jim tři z nepřátelských křižníků zmizely z dohledu, měli za to, že je potopili. Nakonec Omory s představou, že nepříteli způsobil těžké rád, ztráty a svědomím, že Sendai se potápí a tři z jeho torpédoborců jsou vyřazeny, takže by proti velké přesile dál neměl pokoušet osud, dal ve tři hodiny 37 minut všem svým lodím rozkaz k ústupu. <kly> 46. divizi torpedoborců fregatního kapitána Ostena stíhala smůla od počátku bitvy. Když ve 2 hodiny 39 minut Merrill vydal rozkaz ke změně kurzu o 180 stupňů, torpedoborec Food jej přijal nepřesně a místo, aby následoval vedoucí loď kolony Austenův vlajkový torpedoborec Spence, začal obracet okamžitě, čím se od kolony vzdálil. Svůj omyl brzy zjistil – a snažil se znovu zaujmout místové formaci, přitom půl do dráhy japonským torpédům vystřelným skupinou Sendaje proti americkým křižníkům. Jedno z nich zasáhlo jeho záď a torpedoborec bez kormidla a šroubů se začal zastavovat přímo v dráze křižníků plující za ním 30-uzlovou rychlostí. Křižník Cleveland zabránil strážce jen díky blesku rychlému otočení kormidla do krajní polohy a minul fůd o pouhých 90 metrů. Totež štěstí neměl o několik minut později ostenu flajkový torpedoborec Spence, který, aby uvolnil křížníkům prostor k palbě, provedl v plné rychlosti prudký obrat doprava a přitom se bokem otřel o torpedoborec Stecher. Za ohlušujícího skřípodu ocelových plátů vzlétl ohňostojný jisker na bocích obou plavidel se objevily široké pluhy odřené barvy, ale bohu dík vážnějšímu poškození nedošlo a obě lodi mohly pokračovat nezmenšenou rychlostí dál. Ve 3 hodiny 20 minut postihla Spence daleko vážnější pohroma. Japonský granát prorazil jeho trup na čáře ponoru a slaná voda pronikající do roztržené palivové nádrže natolik znehodnotila naftu, že loď zakrátko stačila, začala ztrácet na rychlosti úměrně tomu, jak se snižoval výkon strojů. Jako kdyby na tom nebylo dost, Spence ve stejné době promarnil ideální příležitost napadnout torpédy Miyoko a Haguro. Velitel divize korvetní kapitán Osten opustil totiž bojové informační středisko, aby zjistil rozsah poškození způsobené srážkou s tečrem a vyběhl na můstek. V tu chvíli se na obrazovce radiolokátoru objevily dva velké světlé body označující dvě pěvá vidla ve vzdálenosti asi tři míle. Přítomný důstojník se nedokázal bez velitele divize správně orientovat a trval na tom, že musí jít o americké lodi. Když se omyl vyjasnil, bylo už pozdě. Krátce na to hlídky na Spence spozorovali ve velkých kruzích se otáčející, těžce poškozený a hořící Sendai. Spolu s torpedobolcem Converse na něj Spence ve tři hodiny 28 vypálil 8 torpéd. I když expoze oznamovali zásah, Sendai se nepotápěl a jeho děla i za stavu, v jakém se nalézal, pokračovala v nebezpečné plavbě. Až o 11 minut později mu zasadila smrtelnou ránu torpéda divize kapitána Bjurka. Po útoku na Sendai tři ostanoví torpedoborce Spence, Thatcher a Converse vyrazili za japonskými Samidare a Shiracuju které se zpočátku zdržovaly nedaleko Sendaje, ale po přiblížení Američanů začaly ustupovat. Oba japonské torpedoborce, poškozené při srážce, ke které mezi nimi došlo na začátku bitvy, mohli plout jen omezenou rychlostí, pro Ostina proto nebylo problémem je brzy dohonit. Na obou stranách zaborácela 127 mm děla a na hladinu dopadla torpéda. Američané jich vystřelili 19. V tu dobu dostal Osten hlášení, že se u Spence nebezpečně snížila zásoba paliva a to, které zbývá, je promíseno s mořskou vodou. Předal proto taktické velení zbytku divize veliteli Tečerova, Tečera fregatnímu kapitánu Lempmenovi a začal se širokým obloukem stahovat na jeho západ. Tento manévr však Spence přivedl do prostoru, postřelovaného intenzivní palbou torpedoborců kapitána Bjurkea, snažícího se zasáhnout šíracajů. Když začaly kolem Spence dopadat granáty, Osten mezilodním rádovým spolením Bjurkea upozorňoval. Právě jsme byli téměř zasaženi. Doufám, že nestřílíte na nás. Bjurk odpověděl v klasickém stylu námořnického černého humoru. Lituji, ale musíte prominout ještě čtyři salvy už jsou na cestě. Při manévru, kterým se vyhýbal nepřátelskému ostřelování, se Spence přiblížil k dalšímu japonskému torpedoborci Hatsukaze. Ten se poté, co na něj najel těžký křižník Mioko, pohyboval jen s velkými obtížemi. Spence zkrátil vzdálenost na necelých 4000 metrů a zasypal japonskou loď granáty. Přestože zakrátko Hatsukaze hořel po celé jeho délce, stále se držel na hladině, a to i v době, kdy hlavní děla Spence vysílila poslední munici. Osten proto přivolal Burkovu 45. divizi k zasazení rány z milosti. Kolem 5. hodiny 39. minuty se Hacukadze převrátil kýlem nahoru a zmizel v hlubinách. Blížil se rozbřesk. A kontradmirál Merin obává se letounu z Rabouského letiště, Vydal všem lodím svazu příkaz k návrat. V pět hodin kapitán Bjurk žádal o povolení pronásledovat prchající Japonce, konkrétně poškozené samidare a Shiratsuyu, se jevily jako lákavé cíle. Meril však v očekávání nepřátelských náletů chtěl mít torpedoborce v blízkosti křižníků, aby posílili jejich protiletadlovou palbu a proto odpověděl. Early, tady je tip. Pro pána boha, vrát se domů, stýská se nám. Tip byla mezi jeho přáteli kontradmirálová přezdívka. Takovému rozkazu nešlo odolat. A tak čtyři torpedoborce Arleiga Bujurka spolu se třemi ostinovými, které se k němu připojili, zamířili na jich ke křižníkům. Místo setkání bylo staveno, po, po, stanoveno poblíž torpedovaného fúta, který sice nebyl schopen plout vlastní silou, ale stále se držel na hladině. Bezprostřední nebezpečí potopení mu zatím nehrozilo. Obrazovky radiolokátorů amerických lodí se brzy pokryly spoustou světlých teček, označujících velké množství nepřátelských letounů, blížící se od Bismarkova souostroví. Celkem 100 jich sléto z Rabaulu. Šlo o letouny z letadových lodí, které dorazily na Rabaulské letiště předcházející den. V této velmi vážné situaci se stal hlavním problémem ochromený fůd. Po zvážení všech možností Merrill přikázal, aby torpédoborec Claxton vzal fůta do vleku a další dva, Charles Osborne a Thatcher, s nimi zůstali jako ochranný doprovod, zatímco křižníky se zbývajícími torpedoborci pokračovali v ústupu na jich. Kontradmirál současně požádal středisko stíhací ochrany umístěné na torpedoborci Conway, při křižujícím zátoce císařovny Augusty o pomoc. Protože špatné počasí zabránilo v ranních hodinách plánovaným startům spojeneckých stíhačů v Šalomounových ostrovech, podařilo se schromážnit jen nevelkou skupinu 15 letounů, včetně čtyř novozélandských Warhov. 15 proti 100 byl přece jen přílišný nepoměr. A tak hlavní role při obraně 39. operačního svazu připadla protiletadlovým zbraním jeho lodí. Japonci zautočili v 8 hodin. Přelétli Fúta, pálí ze všech hlavní, nevěnovali mu však žádnou pozornost, přestože jeho protiletadlové kanóny jeden nepřátelský bombardér zasáhli a pokračovali k hlavním silán operačního svazu, nacházejícím se o 10 mil dál. Kontraadmirál Merrill seskupil svoje lodi do kruhové protiletadlové formace, a v 8 hodin 5 minut zahájili torpedoborce ještě na značnou vzdálenost palbu svými hlavními 127 mm děly, aby nepřátelské útočné seskupení rozrušili. Merrill v pozdějším hlásení o akci popsal průběh náletu takto. Zatímco 127 mm baterie střílely jako obrovité kulomety, zdálo se, že první tři letouny se blíží neuvěřitelně pomalu. Brzy zahájili palbu 40 mm kanóny a potom se připojili 20 mm. Scéna vypadala jako organizované peklo, ve kterém nebylo možno mluvit, slyšet, dokonce ani myslet. Po dosažení prvních 90 stupňů kruhového obratu, který lodi prováděli ve skvělé formaci, byl vzduch zcela zaplněn explodujícími granáty a k naší velké radosti se nepřátelské letouny zdály býti ve stavu vážného zmatku. Hlavní baterie Montpellier zcela jistě zasáhla jedním 152 mm granátem, který letadlo roztrhal na kusy. Jiné letouny přelétaly vlajkovou loď v plamenech a explodovaly uvnitř ochranné linie torpedoborců. V několika minutách, zatímco děla stále horečně střílela, se tři Japonci snášeli na padácích a přistávali téměř uprostřed naší formace. V jednu chvíli bylo napočítán ve vodě 10 letounů a byl pozorován pád sedmi dalších mimo formaci. Semhavé bombardéry útočili ve skupinách po třech a protiletalové batery se zaměřovaly na jednu po druhé. Japonský nálet už dávno pozbil veškeré koordinace. Někteří piloti útočili na vlastní pěst, pěst, jiní byli se dřív, než dosáhli výhodné pozice ke sržení pům, jiní je uvolňovali bez rozmyslu a naslepo, Několik jich přelétlo těsně nad stožáry a pak se zřítilo do moře, aniž pumy zvrhly. Zřejmě byli zabiti v kabinách. Nálet skončil v 8 hodin 12 minut. Vracející Japonce napadla čerstvě dorazivší skupina spojeneckých stíhačů a dalších osm nepřátelských letounů se zřítilo v plamenech do moře. Jediným úspěchem, kterého se Japoncům podařilo dosáhnout, byly dva zásahy k sizníkům Montpellier, při níž byl zničen zadní katapult a zabit jeden námořník. Na počet nasazených letounů to byl skutečně mizivý, možno říci přímo ostudný výsledek. Na druhé straně ovšem nutno zdůraznit, že způsob, jakým Merilovi lodi čelili téměř stovce nepřátelských letounů, byl fantastický. Bohatě se vyplatil náročný výcvik v protiletadlové obraně, na kterém admirál Holzy u všech jemu podřízených námořních uskupeních nekompromisně trval. Toho dne se japonské letouny znovu neobjevily. Zasloužili se o to letci páté letecké armády generál Majo Keneje, kteří provedli velký nálet na Rabaul a i když velitel 11. letecké flotily viceadmirál Kusaka původně plánoval vyslání dalších letounů, se, zavracejícím se, se svazem, jeho záměr tím byl zcela zmařen. 39. svaz mířil Tulagi, aby doplnil pohonné hmoty, zásoby a spotřebovanou munici. Posádky se těšily na zasloužený odpočinek. Ve 13 hodin 10 minut, kdy se svaz nacházel 30 mil jihovýchodně od ostrovů pokladů, přišel rozkaz od admirála Holzeje, nařizující vrátit se do zátoky císařovny Augusty a poskytnout ochranu skupině nákladních lodí Komodora Reifsnydera, které u misu Torokina dokončovali vyklád. Naděje na odpočinek se rozplynula a po celou noc z 2. na 3. listopad Merrill strážil nákladní plavidla. Až ráno v 9 hodin je předal lehkému křižníku Nešvil a torpedoborci Pringle a v 17 hodin 45 minut odpoledne konečně zakotvil v zátoce Purvis na Tulagi. Příštího dne ráno za pomoci vlečné lodi Sioux dorazil do přístavu i poničení Food. Po návratu do Rabaulu vyslal viceadmirál Omory na místo noční bitvy Ponorku k záchraně trosečníků. Potopení torpedoborce Hacugaze nepřežil nikdo. Posádka lehkého křižníku Sendai měla víc štěstí. Pátající ponorka našla velkou skupinu námořníků, mezi kterými byl velitel křižníků i velitel celé skupiny kontraadmirál Matsuji Ijuin. Řada dalších trosečníků dosáhla na záchranných vorech ostrova Bugenville nicméně 320 mužů z posádky Senda je zahynulo. Bitva v zátoce císařny Augusty byla skvělým vítězstvím amerického operačního svazu. Viceadmirál Omory měl 22 203 mm 652 mm děl a 8,86 mm torpedomotů proti Merrillovým 48 152 mm dělům a 80 533 mm torpedometům. Se vší touto palebnou kapacitou japonský admirál dosáhl pouze pěti zásahu lehkého křížníku Denver, jednoho zásadu torpedoborce Spence, a jedním torpédem poškodil Fúta, ale i ten se podařilo zachránit. Jeho vlastní svaz ztratil lehký křižník a torpedoborec, těžký křižník Haguro byl vážně poškozen, granáty dopadly i na druhý těžký křižník a na nejméně jeden další torpedoborec. Navíc meril přinutil protivníka k horečnému manévrování, což vyústilo ve srážku dvou torpedoborců a jednoho těžkého křižníku s torpedoborcem. A přestože viceadmirál Omony tvrdil, že byl napaden skupinou těžkých křižníků a několik nepřátelských lodí potopil, jeho nadřízení mu kladli za vinu, že nesplnil poslání, za kterým vyplul, že nezničil americkou invazní flotilu a zbavili jej proto velení. Letadlové lodi proti Rabaulu Bitva zátoce císařovny Augusty sice zmařila jeden pokus zlikvidovat americký výsadek na Bougainville, ale velitel spojeného loďstva, admirál Minejči Koga, v zápětí připravoval další a daleko nebezpečnější. Jakmile se dozvěděl o vylodění, rozhodl se posílit ostrovné loďstvo v Rabaulu. Za tím účelem vyslal z truku do Rabaulu viceadmirála také a koritu se sedmi těžkými křižníky Takao, Maja, Atago, Suzája, Mogami, Chikuma a Čokaji, doprovázenými lehkým křižníkem Noširo, čtyřmi torpedoborci a pomocnými plavidly. Kolem poledne 4. listopadu zahlédl kuritu svaz o celkem 19 lodích proplouvající podél admiralitních ostrovů směrem ke kanálu Zlatého Jiří průzkumný liberátor, a hlášení bylo okamžitě postoupeno admirálu Holsejovi do Noumei. Admirál a jeho štáb došli k jednoznačnému závěru. Nepřátelský svaz doplní v Rabaul pohonné hmoty a poté vypluje k zátoce císařovny Augusty, aby napadl americký výsadek, neboť jedině za tímto účelem a žádným jiným mohl Koga vypravit tak silné uskupení těžkých křižníků. Všichni si dokázali představit, co způsobí jeho děla namířená proti zatím prostorově omezenému předmostí přeplněným vojskem, válečným materiálem, vozidly a zásobami. Hall si později řekl, úspěch zamýšlené nepřátelské akce by znamenal likvidaci výsad. Byla to nejzoufalejší situace, před jakou jsem se ocitl, za celou dobu své funkce velitele tichomořských sil. Celá bugenovská operace, Možná úspěch války v Jižním tichomořím závisela na tom, podařili se nepřítele zastavit. Holzy neměl ani jeden těžký křižník a ani jednu bitevní loď. Prakticky všechny těžké lodi Tichomorského loďstva, jehož součástí bylo i Holzejovo třetího loďstva, admirál Nimitz soustředil do Středního Tichomoří v rámci přípravy útoku na Gilbertovy ostrovy. Holzy v tuto dobu disponoval pouze dvěma uskupeními bojových plavidel. Merilovým 39. operačním svazem, vyčerpaným právě skončenou 63 hodin trvající plavbou, naplněnou nepřetržitým sledem náročných bojových akcí, a 38. operačním svazem kontradmirála Frederika Shermana s letadvolovými lodmi Saratoka a Princeton, Princeton dvěma protiletadlovými lehkými křižníky a devíti torpedovorci. Když do Noumej došla zpráva o přesunu Kuritova svazu, Shermanovy letadlové lodi právě čerpali pavilo z nádrží tankeru poblíž Renelova ostrova. Jedině oni mohli hrozící nebezpečí odvrátit. Většina důstojníků Holzeova štábu, včetně náčelníka štábu kontraadmirála Roberta Karneje, navrhovala vyslat 38. operační svaz k útoku palovními letauny na Rabaul v naději, že se může podařit japonské těžké křižníky poškodit a vyřadit ještě v přístavu a zabránit jim ve vyplutí proti buganilskému výsadku. Ale Holzy se tomu vehementně bránil. Postupované riziko se mu zdálo příliš vysoké. Podle střízlivých odhazů měli Japonci v Rabaulu nejméně 150 letounů, pravděpodobně i víc, které se spolu s protiletadlovou obranou mohli snadno vypořádat s početně daleko slabšími leteckými skupinami obou letadlových lodí. Letouny budou rozbity na kusy a letadlové lodi dostanou výprask, tvrdil Holzy. Šlo o jeden ze zácných případů, kdy nezdílel názor svého štábu. Až po vášním je debatě, kdy sám uznal, že jiného řešení není, rozkaz podepsal. Očekával jsem, že budou, tedy Šermenovi letadlové lodi, zničeny. Ale nemohli jsme připustit, aby vojáci u Torokiny byli pobyti, zatímco my stojíme stranou a lomíme rukama, napsal později ve svých pamětech. Atmosféru po podpisu závažného operačního svazu zaznamenal kontradmirál Corney. Každý z nás věděl, co prochází admirálovou myslí. Bylo to patrno na jeho tváři, která náhle zestárla o 150 let. V 16 hodin 38 minut odpoledne 4. listopadu 1943 obdržel kontradmirál Sherman z Holzeova velitelství následující depeši. Její kopie byly současně odeslány generálu MacArthurovi a generálu Mayu Twinningovi Veliteli 33. operačního svazu, zahrnujícího letecké síly na letištích Šalomounových ostrovech. 38. operační svaz vypluje maximální rychlostí do prostoru 7, 7, 7 stupňů jižní šířky, 154 stupňů 30 minut východní délky. Kolem 9. hodiny 5. listopadu napadne všemi prostředky loďstvo v Rabaulu a severně od něj pořadí cílu křižníky torpedoborce. Poté se stáhne. 33. operační svaz poskytne s barakomy krytí 38. operačnímu svazu během jeho přibližování se k cíli a stahování se za sydenního světla. Vrchní velitel v jeho západním tichomoří se žádá o úder na Loďstvo v Rabaulu kolem 12. hodiny. Měli Šermen dosáhnout operačního prostoru krátce po rozednění příštího dne, musel sva splout rychlosti nejméně 27 uzlů. Naštěstí mu počasí přálo. Moře bylo téměř úplně klidné a obloha zatažena souvislým příkrovem mraků. Rozbouřená hladina by nedovolila torpedoborcům udržovat tak vysokou rychlost a jasná obloha by usnadila hlídkujícím japonským letounům svaz objevit. Po celou noc se přijde 13 amerických lodí zařezávali do vodních mas, monotónní rytmus strojů pracujících ve vysokých obrátkách rozechvíval paluby, velké tmavé stíny se hnaly noční tmou a za nimi zůstávaly bílé světelkující bráz. Navigační kajute Saratogi, vlajkové lodi kontraadmirála Shermana, se důstojníci v čele s kontraadmirálem skláněli nad mapami, propočítávali nejvýhodnější trasu přístupu a zvažovali varianty útoku.